takováhle akvizice, ať už Facebook nebo cokoliv jiného, tak má strašně moc plusů. A nebáli jste se třeba taky nějaký, že to přinese nějaký minusy? Jak dlouho jste se třeba rozmýšleli a jak, jak dlouho vlastně jste vyjednávali a a Hele, hmm, jako samozřejmě, že přemýšlíš o tom, jestli se z té firmy, kterou jako buduješ, nestane korporát a najednou všechno bude těžký jako my nejsme zase naivní, tak jako víme, že asi jako to vždycky nebude už tak jako jednoduchý, že si jako dneska řekneš, tohle uděláme a zítra to prostě vydáš. Takže jako věděli jsme, že to přinese nějaké spoždění jako nebo prostě, že, že, věci můžou trvat jako třeba díl nebo prostě to, ale ty věci, které to zase přinese na druhou stranu, to převáží, protože pak neumřeš, jako neumře, že jo? my jsme fakt jako jeli non -stop. A teď uh, s fakt budeme tým pro to, aby jsme si mohli dát třeba jako o víkendu jako volno, což je úplně nemyslitelný posledním, jako mm -hmm. posledních deset let, aspoň mého života, jako, že fakt můžeš mít víkend, kdy jako teoreticky musíš nic dělat, je fakt jako zajímavý zážitek, takže uh, jako probírali jsme to a to, jak dlouho jsme tohle to připravovali, to asi ani nemůžu říct, uh, každopádně to byla rychlovka, no. Mě hned třeba jako napadlo, když jsem vlastně si četl o tom, že vás koupil Facebook nebo Oculus teda, tak mě hned napad příklad ten jako tehdejší Illusion Softworks, jo, mm -hmm. který vytvořili Mafii, pak je koupilo 2K a, a, vím, že jako vlastně aspoň teda ze strany Dana Vávry, člověka, který se k tomu nejvíc vyjadřoval, tak říkal, že to bylo pak jako spíš na škodu, že sice ano, dají jim nějaký peníze a tohle, ale pak zase měl takový to, že a teď už nám do toho kecali a už mě vlastně nepustili k vývoji hry, už jsem psal jenom scénář a, a že vlastně pak Trochu dával, podle mě, za vinu to, že Mafia 2 nebyla tak úspěšná hmm. kvůli tomu, že je vlastně dokoncoval. Ale uh, jako já nevím, jak Dan nebo ta firma spolupracovala s Tukey od začátku. A my jsme si to nastavili tak, že jsme jako independently operated studio z Prahy, jakože nezávislé, nezávislé mm -hmm. operující nebo nezávisle fungující studio z Prahy. Takže všechno to, co my si vymyslíme, tak se stane. A, a tak jsme si to jako nastavili. A tím právě jeden z důvodů, proč jsme chtěli být i tady, je ten, že tím, jak nejsme v tom Menlo Parku, jak nejsme mm. tam s níma, tak jsme tak jako trošku oddělený. Takže právě furt to funguje, takže to, co my jako chceme, se, se děje a okul se nám snaží v tom, co my chceme jako pomoct to zrealizovat. Takže já fakt Úplně s čistým svědomím můžu říct, že nevidím tam sebe menší problém u nás uh, a je to taky z toho důvodu, že fakt jsme spolu jako začínali nebo prostě, že hmm. jsme byli v kontaktu úplně od začátku a ty lidi, s kterými jsme spolupracovali od začátku, tak s nima spolupracujeme teď, jakože se vlastně jako nic nezměnilo, akorát teď, když něco potřebujeme, tak nám tam jako víc lidí pomůže, no.